Takže dobrý den, dámy a pánové, my vás vítáme u druhého partu hry Outlast. Teď jsme se samozřejmě vystřídali, my natáčíme hned po tom předchozím partu. Takže vlastně s oddychem 5 minut, jedno cigára. Teď hraje Krtek, takže jsem zvědavý, kam ty se dostaneš. A jestli se vůbec někam dostaneš, protože nemáš zbraně. To není Call of Duty, kámo. No právě, to mě baví. Já mám rád kočky, tak jdem na to. Jdem hackovat. Skřínky jako na střední. Už si píše poznávky v té skříni, už to tam úplně vidím, jak si to tam píše, vole. No ale... Jdi. Pak si přesněme, co si napsal. Obrovský skurvený chlap. Ten obrovský čurák mě pronásleduje. Našel jsem pacienta Chrise Walkera. Bývalého vojenského pódu. Pár služeb v Afghánistánu. Prolil mnoho krve, ale ne všechno. Tak doufám, že nejsem další na řadě. Snad má. Já to rašnu. Tak, dolů. Tak. Máme nějaký dokumenty. Tak. Program MK Ultra. Dokument CIA číslo P.1 vyňatek. Prospis, předmět, experimenty s hypnózou s výzkumem, 10. února 54. Ve středu 10. února 54 pokračovala práce v experimentech s hypnózou a výzkumem v budově 13 v rezervaci Mount Massive, Colorado na následujících objektech. Stručná zpráva. Posthypnóza z předešlé noci, zdvižený ukazováček, ty usneš, byla přijatá. Slečny Jacksonová a Pearsová okamžitě upadly do hlubokého hypnotického stavu bez další sugestce. Slečně Pearsové bylo následně řečeno. Předtím měla strach z jakékoliv zbraně, aby použila všechny dostupné metody, aby probudila slečnu Jacksonovou, která je v hlubokém hypnotickém spánku. A pokud to bude možné, měla by sebrat nejbližší pistoli a vystřelit na slečnu Jacksonovou. Bylo jí řečeno, že její hněv je tak velký, že by neváhala Jacksonovou zabít, pokud by jí nešlo probudit. Slečna Pearsová vykonala tyto pokyny. Do puntíku. Včetně střelby z nenabité plynové pistole. Na slečnu Jacksonovou a pak opět upadla do hlubokého spánku. Všechny pokyny byly vykonané správně. Obě byly probuzené a vykazovaly úplnou amnézii z celé té doby. Slečně Pearsové bylo opět řečeno, aby zvedla nebo přijela zbraň od pracovníka. No, nyní však odmítla, v plném bledém stavu. Absolutně popřela, že by se vzpomínaná událost někdy stala. No, musí být haldy, ty vole. Ale teď jsem si vlastně vzpomněl, že tam žádný ženský jako... Nebo prostě ženský charaktery vůbec nehrajou. Tam jsou furt samý muži, ať ty pacienti prostě... Nebo ty lékaři, nevím. Vlastně jsem si říkal, jestli to není nějaká jenom pánská, prostě když tam máš potom ten female ward, male ward. Ty oddělení. No tak ne. Kámo, a teď to začíná. 3 generátory a hlavní. Jo. Jako minule. Já ti řekl, 2 generátory, hlavní. Ho. Bez toho, kámo. Tak, teďko půjdeme... pomalu.
Všechno přijde odsaď, myslím, on tady vykopne, ne, on to tady šlo otevřít. A on to tady vykopne. As. Pomalu to zavři. Ne. Aspoň to mám baterku. Tak jsem prostě první generátor. Šup. Sto. A od postel, kámo, ten přijde hned, to je jasný. To je tak naskriptovan, opravdu jako lidi, fakt je to naskriptovan, takže on hned má poprvý přijít, no. I když tam třeba není, neviděl vás, on prostě přijde. No, už to je něco bortí, bo. Stračit na svět, jo. A už se dobývá. Sekurita s klackama. Jo. Ty vole. Pojedeme a už kvínali. Jenom to nevadí, tam boss chodí v těch hovnech, sračka. Jo. Jsem fakt hovada. Jsou blázni jenom kvůli tý hygieně, tyjo. Teďko šel někdo pryč, takže já vylezu. Wow! No a neviděl, jo, to jsem, kde jsem. Dobře ty dveře, vypadá stupnátka. Tam je otevřeno. Ne, to je dobře, dobrý. Ano, radši se schoval. Zapnu si generátor? Tam není. To je není? Myslím. Není to. Víš to, ne, že můžeš ty dveře pomalu otevírat tím, že držíš. Jo. Kdyby náhodou jenom to tě, já jsem ti chtěl říct, kdyby náhodou jsi se jako měl divný strach, pocit, vola, aby si to nevyjít do těch dveří. Jo. No, to bych mohl zavřít. Radši jo. Ale generátor, super. To je ta páka, co vypnul ten parchal, vole. Otec Martin. Ty vole. Sletilo mi sluchadlo. Ako uvidíme, co přijde. A on se minule nešel, ne? Ty vole, no. Nečekal jak dement. Ty vole! Tak teď jsem se, ty vole, jožuši. Tak to se nečekal. Tvoj. Ty vole, kdo tě vytáhl ten grás tý... Ten velký. Nebo já nabijím. Ten velký mě vytáhl. Jo. To já vůbec nevím proč, ale prostě... Otevřu skříňku a... Víš, že jsi odešel do nebe. No. Já si má neposral, ty vole. Zapnu si ten gerek. Jo. To jsem přišel. To jsem byl já. Tak jo. Ono bude zpátky, to jsem přesně chtěl. Hey.
Jo, jste šel doleva nebo doprava? Tak ty jste. Co už otázka, no. Tam běž. Tam už jsem byl, ne? Ne, tam to svítilo, že tam je asi spínač. Nevím, myslím si, že tam, nevím. Ne, jsem si Jde sem? No, nevím, já bych řekl, že asi jo. Ty vej, mě musel slyšet. No to špouchání v té vodě, ne? No, vidím kládičku. Já se přebiju. Nevím, nevím nic. Takže pak zapnu, rašnu, zapnu, rašnu. Ty vás tam zabouděl, už to vidím. Ale myslím, že to že jsou to ty další dveře po pravé straně, by to mělo být jako další ty schody. A tam svítilo, tam podle mě svítilo to tlačítko, že máš zmáčknout. A už jsem zapnul dva, ne? Páku a jedno tlačítko si zapnul. A jsou dvě tlačítka a jedna páka, myslím, nebo já nevím. Nebo je to tuto? Jo, víš, že to bude tuto. Raš, raš. A ještě hlavní generátor, jo. Jo, dobrý. Takže teďko zapnu asi to tu. Jo, to je prostě... Nadroguje, tyjo. I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you. But you can't leave. Not yet. My ale nic nechceme vidět, vole, my už jsme viděli dost. Ježišmarja, jo, to je fakt pedofil. Can you? Our Lord, the Wall Rider, tearing his truth into the unbelievers. The only way out of this place is the truth. Accept the gospel, and all doors will open before. Já vím, kde teď budu. Vězení. Jo. Jo, jo, to... Já jsem to tam prorašoval, kámo. Já vím. Fakt jsem to nějak se snažil prorašovat. Tam moc baterek nebylo. Spisy si nepamatuju. Já se spíš pejtvalo baterka, bo. Tady vím, že tam točíš tu zeď a on si... No, on si něco napíše. Ty hovím, že tam má kameru, ty ve vězení, to je dobrý. Ale kolikrát ty vole vypad z okna, vyhodili ho, rozmlátili ho. A, kamera jak z titánů, vole. A on taky, ty vole. No. Kněz otec Martin mě sem přivedl, aby mi něco ukázal. Myslíš si, že budu svědkem něčeho šíleného? Co se mi snaží vnutit? Tento doktor Wernicke je středem toho, co se zde posralo. Ale zemřel před více jak 10 lety. Odpočívej v pokoji, říká krev na stěně. Takže to není kdo? Aho? Aho? Je! Svobodný. Kde je? To je dobrý mzáček. Lančino. Ty morál. Ty vole, proč? Co je tady? Tady uchylák. No. Maybe Father Martin's man. Maybe.
He looks nervous. I would like to kill him. As would I. The preacher asked us not to. It would be impolite. Not here. We give him a running start. There's an idea. And when we kill him slow. Such patience. I want his tongue. And liver. They are yours. Jo, přesně, to je. Bacha, vole, ten po tobě půjde, když se k němu přiblížíš. You look like you've seen a ghost. Ten minule mi dal facku, jo. Nebo... Jo, ti plesknu. Máme tady, to je něco zajímavého. Nic, co tady. Ty vole! Něco je. Nech se já zmizet, já to tady ještě projdu. O. Ještě tady je něco. Oh, ty vole! Tak to toho jsem se lek. They'll tell you it's science, but it's not. They were waiting for us in this place. Space. Billy understood. They've always been here. Takže... Budeme tady dál. Tady. Já se nejdřív upředil. Tady, takhle. Jo, jo. Tak to je uchylárna, to musíme docenzurovat, to bylo. Osoba mladším 18 let bych to nedoporučoval schlížet. Ten kanál. Obzvlášť můj kanál, bo ten má samý takový tak. Co chtěl, no? Nemá baterku nebo jen co ten týpek, ne? Se válí ve vlastní kouži krve. Takhle. Než to bude tady to lezení furt. O. Já se obejdu. Ten magor tam. Plesk. Jo. Plesk. Vole, čelem. A to už jako fakt nebudu. Follow the blood. Jaký? Kámo, vole, sterilní místnost je, vole, nejbezpečnější místnost, vole, před tím duchem, vole. Ale tady zůstal, celou dobu. Celou hru. Jo. No, baterka, to si ještě pamatuju. Jo, dámy a pánové, fakt přijde čas, my jsme s Krtkem, jak jsme to hráli, ty vole, v sobotu jsme to hráli. My jsme fakt u toho zasekli, jak jsme došli k tomu doktorovi, jak mám už šmikne ty prsty. Pak chvilku jsme se s ním naháněli, nebo ty jsi se s ním naháněl, já jsem to nehrál, tu část. Já jsem se na tebe díval, ale stejně jsem s tebou prožíval. Ježiš, ale to jsou ty stoky, ne? Ne, to je furt to vězení zasraný, ale ještě bych to... A spis, mi přehlídl. Tak, od Wolframa pro Granáta. Helena Granátová. Jo, pardon. Výtvarný program pro pacienty. Helen, doktor Zichner mi na vás dal kontakt ohledně zrušení uměleckého programu. Můj pacient Martin Archimbaud udělal ohromný pokrok ve své léčbě díky jeho malování prstem. Jen týden po zrušení uměleckého programu četnost jeho schizoafektivních výroků o nějakém vyšším poslání enormně stoupla. Prosím, nechejte tohoto může nadále malovat prstem. Těch pár dolarů, které ušetříte na temperových barvách, snesete víc, než je cena klozapínu. Nevidím v tom logiku, pouze pokud by Markov chtěl, aby naši pacienti se od reality více vzdalovali. Prosím, informujte mě. Pan Wolfram. Pohneš tam? Jo. Jenom bych viděl na to. Jo, nic na vás. Dobrý.
Tak jdeme dolů. Uvidíme. Počkej, co máš za úkol? Jdi tam tenta. Sleduj krou, stopu až. Super, takže kde vás to povede tam. Takže já půjdu sem. Tak je tady. Ježiš. They were experiments. They were rituals. A conjuring. Dobře. A to nechom otvořeno, aby se mu vytralo. Zavírání. Jo, jasně, teď mi to napište. Just shut up! Let me think for a minute! Quiet! Ty vole, to byl policajt. To je ten jak, to, ne? On ti říká, aby se držel hlubu, ne? Suverénně. Tak, to je můj. Stejně celou dobu nic neříká, takže... Já jsem v klidu. Co pak je tady? Baterka. Samozřejmě. A? To je vše. To mi stačí. Ani nepípnu, mistře. No, tady budem... Jo, tady byl se myslím, že nějaký idiot. Tam musíš o něco zapnout, ty vole. Takže podle mě ho musíš vylákat ven, aby tě jako honil. Ty vole, běž. Wow. Ježišmarja, furt běž. Pojď teď, tam. Jump. Proč to dělá? Pane bože, zahřivu. Tak. Se sem nelíbí, že mi to kouká jako přes rameno, jako. Samozřejmě. Ty malá ufňukaná sračka. A já jsem vlastně jsem se všimnul, že tady vlastně ten tvůj hlavní hrdina vůbec nemluví. V té půlce jsem se všimnul, že třeba mluví něco, říká třeba hello, ne, jak tam klepeš na ty dveře. Tak, já jsem, jo, jako jo, v té dvojce Outlastu. Jo, v té dvojce, no. Je takhle, no, to on mluví, no. Ten šel do prdele. Dobrá, ten šel teda pryč. Jo, takhle! Prorašoval bych to tam do té místnosti. Ale on za sebou stejně zavře. Jo, on mu odešel, jo? Jo, on se na to úplně... Vybod. A proto jsem ho tenkrát už nenašel, když jsem šel naspátky, jak mi jaký hodil tam do té místnosti, jo? Je tady tuto. Jo, to je ten. Follow the blood. Dobrá. Takže... Joj, bože! No tak teď jsem se fakt málem posledal. Tak. No, tak doleva. To mi připomíná jako v Residentu, máš ten safe room, vole, ty krabice, vole, s tou páskou, s tím co se stroje, tak to je, vole, to je sterilní místo, vole, něco podobného. A kde je zamčí? Jo, to je přes to okno, ne? Ale pak tu ty dveře budou otevřené, to je ta šachta. Ty vole, má furt záhus na ty moje játro a jazyk. To je všechno? Dobré. Chci podívat, jak tady v té zechvince. Tady nic není. Tak přeskočíme. A jdeme. Můžete provést kroky pomocí kávy se šipkami v oblasti. A už tam nejsou, no. Co prostě tady, ne? Něco musí být. Jo, to je von, vole. Jo, ale co se neumím se zbavit Chrise Walkera, toho velkého škaredého kokota, který rád trhá lidem hlavy. Slyším ho stále něco mrmlat o bezpečnostních protokolech a izolaci.
Co když on není ten problém? Co když se to snaží vše napravit? No! Ale to takhle napravilo. Ne, podívám se. Aha, kartička. Já jich chci jedný. A nemůžu. Mě to neví. Ale mám ještě mě tím hlubu. To byl ten? Jo, ty naháčí. Musíme do těch sprch. Jo. Je otevřeno. Tady. Je otevřeno. Follow the blood. To je někde krev? Jo, samozřejmě. Kde tady krev není, že jo? To je tady. Jo, dokument, no. Chcem počíst. Zasílám kopii úmrtního listu Rudolfa G. Wernicka. Subdodavatel číslo blábla pro Markov psychiatrickou léčebnu. Žádný rodinný příbuzný. Stát Colorado, ověřte vodoznak proti světlu. Spis číslo blábla, místo Colorado. A to je jenom jakoby nějaký spis někoho, jako se jmenuje Rudolf Gustav Wernicke. Délka pobytu ve městě nebo obce, kde nastala smrt. 7 měsíců. Délka pobytu v USA v případně cizině 55 let. Pohlaví muž, rasa bílá. Datum narození 1908. Ty krásu, to už bylo celý ročník, ty jo. To ano. Němec. Ha, v kopčáček. Tímto potvrzuji, že jsem zesnulého navštěvoval od 4. června 2003 do 28. února 2009. Že jsem ho viděl dne 27. února 2009 živého a že smrt nastala ve výše uvedeném datu ve 4.11 ráno. Hlavním příčinou smrti a následky, které jí způsobily, byly tyto. Selhání srdce v důsledku pokročilého věku. Potvrzuji, že toto je pravá kopie úředního záznamu. Dobrá. To je to nějaký, ty vole. To bylo elektrický křeslo, veď? Jo. Ne, to je kadibouda. No, má to ty popruhy, ne, na to? No to kosu. Nebo ne, počkej, ne. Asi, když je ti blbě, tak jak se u toho kejveš, víš, že jsi na jezdíku. Tak jsi nespad, vole. To jsem měl mít, vole, u PTAčka, jak ne, jak jsem se tady rozmrdal o podlahu, ty vole. Takže jdeme správně. Dobrá. Počkej, to něco je? Ale to jsou nějaký dveře, ale to nechci. To jde vlastně dvojma dveřma, ne? To místnost je. Proč? Tak. Jo, zapomněl. Jo, a kam se měl běžet? No, nevím. Jo, tam zpátky. Jo, on tě to má vyhodit, viď? Jo. No. A jak to asi dokončil, kam? Už jsem ho otrpil. A na ní už jedeme 30 minut. Jo. Já potřebuji, jestli tady je safe, ale víš? Jo, to je pravda.
Počkej, sleduj to. No, je to nechutný, já ti věřím. Je to nechutný, ale ulož to, kámo, vole, my potřebujeme končit part. Jo, ukládám. Dámy a pánové, vám děkujeme za shlednutí druhého partu hry Outlast. Příštím partu nejspíš budu asi hrát, jak to vypadá, takže si projdu asi zase tuto vězení. Ty vole, já budu hrát asi ty stoky, to bude. Takže to asi bude prdel. Lajky, komentáře, odběry a s Krtkem se uvidíme znovu u třetího partu, takže zatím čus. Zdar.